Jelikož mi pod videem se skákavkou pár z vás pochválilo kukadla. Řekla jsem si, že v dnešním střípku poznání hodíme očko právě na ně, nebo spíš celkově na oko a lidský zrak. Na tak neuvěřitelně důmyslný a složitý systém, že měl kdysi posloužit dokonce jako důkaz k popření evoluce. Takže se pohodlně usaďte a sledujte, jak vlastně fungují naše oči. Skladba oka. Vidět můžeme díky světlu, které se odráží od okolních povrchů. To prolétá skrz rohovku, to je to průhledné vypouklé. Následně světlo letí skrz přední komoru a zornici, neboli oční panenku. To je ta černá díra, která se zvětšuje a zmenšuje podle množství světla a úsilí oka zaostřit. Mimochodem, když jste vzrušení, tak se vám zorničky rozšiřují. To barevné kolem nich je duhovka. Právě ta svými barevnými svalovými vlákny reguluje velikost zornice a tím chrání oko před oslněním. Její struktura je u každého zcela jedinečná a tak členitá, že se pro identifikaci člověka hodí 6x lépe než otisky prstů. Světlo pak putuje skrz čočku, která je elastická, a jako lupa láme světlo tak, aby se pak na sítnici vytvořil ostrý obraz. Čočka mění svůj tvar pomocí speciálních svalových vláken. Když je víc kulatá, ostříte na blízko. Když se natáhne a sploští, ostříte do dálky. Čočkou ohnuté světlo pak letí tím nejobjemnějším, sklivcem. Roslovitou hmotou, která přiléhá ke zmíněné sítnici. Sítnice je velmi důležitá. Je jako plátno, kam nakonec dopadá světlo jako převrácený obrázek okolního světa a ozařuje světločivé buňky. Tyčinky pro černobílé vidění v šeru a čípky pro barevné denní vidění. Kde je nejvíc čípku, mluvíme o žluté skvrně. Je to místo s nejostřejším viděním. Na sítnici se nachází ještě jedna skvrna, slepá skvrna, správně papila zrakového nervu, což je místo, kde z tyčinek a čípku vycházejí nervová vlákna a zrakový nerv tak vstupuje do oční bulvy. Toto místo neobsahuje žádné světločivé buňky. Je tam ten samotný nerv, ale nemáme chytrý mozek a vidíme celý svůj obraz i tak. A tak tady jsem vlastně slepá. Oční bulvu obaluje a chrání bělima. Celé oko je vyživováno cévami, teda až na rohovku, ta na to dlabé a bere kyslík z okolního vzduchu. Komorami navíc protéká nitrooční tekutina, udržující správný nitrooční tlak, aby oko zůstalo hezky kulaté a dobře vidělo. Pohyb oka, zorné pole a binokulární vidění. Celá oční bulva je zasazena v očnici a v ní okem pohybuje 6 různých okohybných svalů. Těm patří prvenství nejaktivnějších svalů v lidském těle. Kromě pohybu očí si takzvané zorné pole můžeme rozšířit po otočením hlavy, ale i bez toho vidíme přibližně v rozsahu 170 stupňů. Tento úhel je dán tím, že máme oči uložené vedle sebe. Umožňuje nám to jednu skvělou věc – binokulární vidění. Každé oko sleduje objekty před sebou z trochu jiného úhlu. Mozek pak oba obrazy spojuje v jeden trojrozměrný a my díky tomu vnímáme hloubku a vzdálenosti. A to se vyplatí. Můžeš jít lovit, anebo něčemu včas uhnout. Takové binokulární vidění mají třeba i dravci a šelmy. Oční víčka a slzy. Zvenčí je oko chráněno očními víčky, která se reflexivně zavírají při ohrožení. Také tlumí ostré světlo a nepřímo lze jimi zaostřit. Proto kdo hůř vidí, tak hůří oči. Řasy v podstatě dohání to, co nezvládá čočka s duhovkou. Pro zdraví oka je potřeba mrkat. Člověk mrkne po 3 až 6 sekundách, přičemž ženy mrkají častěji než muži. Ročně to dělá v průměru 4 miliony mrků. Pod víčky až k okraji rohovky ještě máme průhlednou blanku, spojivku, která propojuje oční bulvu z víčky. Neustálým otevíráním a zavíráním víček dochází k roztírání slzné tekutiny. Ta zabraňuje vysychání oka, čistí ho povrch a také jej vyživuje. S
slzy se tvoří ve žlázách uložených nad očima a produkují asi 1 ml slz denně. Sbírají se do slzných bodů, odkud slzy stékají do kanálku, slzného váčku a nakonec slzovodu ústícího do nosu. Je to pravda. Když kýchneme, mrknout nebo spíš zavřít oči, musíme. Dodnes se přesně neví proč. Zřejmě to kvůli ochrany oka před produkty kýchnutí. Ani se tomu nediví. Rozumíte, chápete všechno? A to zdaleka nejdeme do hloubky. Klidně si pak video pusťte ještě jednou a nechte si čas na vstřebání všech informací. A nebo pokud hledáte studijní a školní pomoc, mrkněte na mé stránky. Pomáhám totiž jít do učení trochu jinak. Ať už se jedná o klasické doučko, plnění domácích úkolů, přípravy na zkoušky, nebo o svobodné domškoláctví, nebo pro ty starší z vás opravy a formátování závěrečných prací. Na všechno spolu můžeme v klidu sednout a udělat podle vašich potřeb. Tak, to je všechno, co jsem chtěla říct. Teď šup, ty zbytek videa. Vývoj oka a jeho barva. Oko se vyvíjí už od 4. týdne těhotenství. Zdravé miminko se narodí s fungujícím, ale ne ještě plně vyvinutým zrakem. A většinou jako modrooké, protože duhovka neprodukuje po narození téměř žádný pigment. Barvení se spouští až UV zářením denního světla. V období prvních 6 měsíců se vyvíjí schopnost zraku zaměřit se na blízké předměty a zraková ostrost je asi na 5% oproti dospělém. Také se v této době synchronizuje binokulární vidění. Barva oka se ustálí většinou až ve 3 letech a je dána množstvím pigmentu melaninu. O finální barvě rozhoduje hlavně genetika, konkrétně až 16 různých genů. A je tak možné, že barvu očí podědíme po někom z rodiny, koho už vlastně neznáme. Vidění se vyvíjí až do 7 let, kdyby dítě mělo vidět stejně jako zdravý dospělý. Ani barva duhovky se pak už výrazně nemění. Pokud ano, může to být způsobeno některými léky, očním onemocněním, dokonce poškozením krční páteře nebo silným stresem. Veselější však je třeba heterochromie, kdy se u každého oka vyvine jiná barva, anebo u duhovky vzniknou různě barevné prstence. Obecně mezi dospělými nejvíce dominují tmavé oči, odstíny hnědé. Modrookých je asi 1/10 a velmi vzácná je čistě zelená a šedá, ty má jen pár procent z nás. Mimochodem, znala jsem holku, která měla oči skoro bílé a to bylo jako koukat do očí satanovi. Nejvzácnější je fialovo-červená u albínů a zmíněná heterochromie. S věkem se pak pigment ztrácí a oči blednou. Oční bulvy během života rostou jen minimálně. Velikost očí je při narození téměř stejná jako v dospělosti. Proto se zdá, že děti mají velká kukadla a přitom mají zkrátka jen malou hlavu. Oh, sakra, to bylo výživné video. Mě z toho bolí oči. Taky vám přijde neuvěřitelné, že něco tak působivého nosíme celý život v hlavě. A že to vlastně vůbec funguje. A co když to právě že nefunguje? Na to se můžeme podívat zase někdy příště. Mezitím můžete video sdílet, dát mu like, nebo mrknout na nějaké další video. No nebo rovnou tomuto kanálu či pořadu, záleží jak to nazvete, dát rovnou odběr, aby vám další střípek poznání už neutekl. Co to tady za beďara zase? Ach jo. Ty, mě už začínají vrásky normálně.